Hlavně vám to asi říkal pan Primula, no a já nevím, nakolik on je... Vy mu nevěříte? Odborník na slovo vzatý v této věci. Nevěříte mu? Já mu věřím velmi, velmi málo. V České republice umře ročně tak něco mezi 120 tisíci lidmi, což je řádově 300 nebo kolik prostě denně. A na tento covid do dnešního dnes zemřelo 758, jestli to dobře. Myslím, že teď už je to trošku víc. Ne, ale myslím, že ranní číslo je 758. Dobře, v České republice denně umře v průměru 300 lidí. Prostě. To znamená, od zahájení toho covidu do dneška, to znamená, že asi za těch, už to bude za chvíli 7 měsíců, muselo umřít takových 70 tisíc lidí. Na ten covid umřelo 700 něco, čili to je opravdu 1% z těch všech. Já tomu...